Takže se to příští rok zopakuje. Ještě bych chtěla poděkovat sponzorům. Je to Kospol Polášek, Zavadilka paní Horáková, Zeltr Troubky, Kazeto Přerov, Paramat pan Pavlík, Katos tiskárna Přerov a obecní úřad. Tak chce potles poděkování. A ano, pardon, a ještě Mikroregion. Taky chci poděkovat fotbalistům za občerstvení, panovi, jo, nevím, no to vím, ale ještě Štefan, já ani nevím, či se jmenuji. Tak Štefan Vrba, já se omlouvám. Potom hudbě a doufám, že nám bude přát počasí. Takže máme tady 20 disciplín plus nějaký bonusovky, máme tady žolíky. Ty budou za více bodů, jinak to budeme bodovat 4, 3, 2, 1. Když to nikdo neudělá, tak dostane nulu. Takže já si myslím, že bychom mohli začat. Uděláme si takový... Ano, ještě rozhodčí, správně. Takže Troubky. Vlaďka Rozsypalová. Tovačov Hanzlíková Bára. Oplocany Kamelandrová Hana. A děti obce Pospíšilová Blanka. Děkuju za diváky, kteří se dostavili na to, že jsme v Troubkách, že máme hodně obyvatel, tak pozdravím Bahonkovi, Zatloukalovi, doufám, že se ostatní dostaví. Takže přeju vám pravé vykročení nohy a tady přemístíme tady na zelené hřiště. Přistoupí další. Takže tu máme rozhodčí po mně. Dobrá,
měříme paty, jo? Protože někdo má někdo menší, aby to bylo sedlit. No, balón. Padne, musíte ho vzat a dát zpátky. Objede. Vy se samozřejmě domluvíte, kdo co bude pít. Je tam pivo, sodovka, slivovice, voda, mléko a víno. Nápoj musí, obsah musí být vypitý, nesmí tam nic zůstat. Tak ještě jednou opakuju. Pozor, teď! Vidíte, a teď, teď, víno, přidržte. Musí mít všechno vypitý. Hlavně jim přidržujte ty lapky. Jedem, jedem! Pozbuzujem, pozbuzujem! Rozhodčí všichni? Běžte kousek, Vladi, běžte kousek mezi, ať to nemusíme udělávat, to jak si troufnete. Pojď blíž kousek. Ne, tak to ne, ne. První neházím, že jo, samozřejmě. To už končí, já už končí. Ano, ano, tak, já jsem to špatně říkala. Ale je věc, že já Marek, ty jsi byla první, tak jo, jste poslední už. No, tak na jistotu. Počkejte, ne, ještě ne, počkejte. Oni jsou hotoví. Oni jsou skončili, vy jste taky skončili? No, tak já tak. Navlečete s pomocí ostatních na to hrdlo. Nasazujeme. Nasadíte s pomocí i druhého. Nalejete, druhý už drží. Jo, protože to bude plný a to je nekrásné. Takže to bude dobře. Tady máme jeden ze čtverku. Bude to metaplní nebo bude to naplnit ne? Tak jo. Máte nachystáno? Samozřejmě s tím budeme házet. To jste asi... Ještě... Máte jo. Připravit se, pozor, teď! Budeme své družstva! Pozor, je to těžké, je nás! Pani spadne na zem ten balón! Nesmí spadnout na zem! Počkej, ale prosím, prosím. Je to špatný! To je poslední, zase stát! A zůstaňte zase stát! Nevadí, nevadí!
Hani, počítá. Jo, už já se ty. Ne, ne. Jděte blíž. Počkej, no. Nesmí spadnout. Jo, to je hezky, jo? Máš ho! Mám ho! Ne, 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 vlastně s ním. Postaneme se, jak to bylo dvajíčka. Takže kdo? Koliká ti jsme? Takže obecní úřad, první, první, Bobil druhý, oplocený, třetí Dobačo a čtvrtý děti obce. To byla ostuda. Já jsem do toho vzpomněl, já už jsem nedělal. Ale se nám ukáže první. Naberete kelímek s vodou, poběžíte přes lávku. Přikrývat se nesmí. Je, pardon, to je limit. Prosím vás, když to naplníte. Podli 4 litry, tak se to vyleje a pokračuje se dál. Takže ty 2 minuty budete lítat, až to bude plný. Pozor, teď! Pokud praskne kelímek, asistentky vám dají nový. Bude poslední, zapíší. Jak to soutěž? Ano, dobře, tak jdeme na kaskadéra. Jo, ale máte ten pokus, že když padnete tu, můžete se vrátit. Ale to už záleží na vás. Teď! Soutěž spočívá v tom, během 2 minut prázdná pusa. Musíš ukázat A, udělat A. Tak. Pozor, teď! Ondra! Musí být prázdná pusa. Ondra, jsi nejlepší, máš na to! Takže víš krabat? Ondra, třetí, vyškrabeme, bohužel. Chudák. Takže, jdeme. Doma.
Takže připravit se, pozor, teď! Tak ale stejně to nebo další výstup. Hezký, hezký, Marko! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, stop! To spadne. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec. Tak dva trestní body pro Oplocany. Tak my odečteme dvě bedny. 10, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Ale 15. Co nám ubíháš? Jsme tak rádi, že máme to. Takže kolik? 2, 4. Teď! A po jedné, vědně! To jí nemusíš říkat, ať mají vody. Nemuseli stát sami, takový problém jsme měli i minulý rok. Každé svoje družstvo. Trošku hroče. Jak si kouká. Na prvním místě Tovačov Oplocany 21 bodů, Troubky jsou třetí. Takže kdo má odházeno, rozhodčí spočítají. Troubky mají doházeno, spočítají. Přesuneme se na zelené hřiště. Nechají tam. Utíká pro druhou. No, tam teda běží. Kačenka naskočí. A jedeme znovu. Já se dívám, tam je asi dvě děvčata, že? Tak půjde jedna dvakrát. Jinak pozor teď!
Ne! Ona se zaklánila dozadu. Oškrábe, jak oškrábe, položí, vrátí se zpátky, další vyběhne. Kdo bude mít první oškrabáno, zvítězí. A poctivě, kdo je levák, což je tady oposaný, paní bude... Musíte samozřejmě jenom šlupku, jo? Pokud bude černý zemák, necháte tam. Hlavně, aby tam nebyl... Černý, nevadí, šlupka nesmí být. Jano! Sektr nemáme, omlouváme, tady se polepšíme. Sektr. Očistíme, bezva, krásný, bezva. Pro ten čtvrtej si odnese pítel, pravda. Je to pravda, asi pomáhají doma manželka. Čtvrtý se má, troubky čtvrtý, děti obce. Jak máte? Škrábe poslední brambor. A musí doběhnout na startovní. Ano, oplocený. První. Já nezávodím, mě nepočím. Sovačo, ona je start. Tak prosím asistentky, jestli by uklidili. Ponešte naše věci od... Neoblika. Soutěží celé družstvo. Takže jestli si... Měří. Poslední dobíhá, už se nevyslíká a za čárou se měří. Tak jo, odkaď jste? My jsme přijeli z Oplocan a náš tým se jmenuje Opločáčci. Aha, a jak se vám tady líbí? Líbí se nám v Troubkách strašně moc, mají to krásně připraveno, nádherně posečeno, hráno nám zapršelo, takže krásná vláha, bojuje se nám dobře. Co byste tady změnila? Já nemám žádné protinávrhy, mně se líbí všechno, jak je to zorganizováno a určitě každá z obcí by to organizovala zase trošičku jinak, nebo měla jiné nápady nebo motivace. Ja, dobrý, děkuju. Naberu krouže. Slalom. Ano, jste slalom. Pozor,
Musíte vyhakovat, ne? Velice pozor, teď! Pátky slávy nemusíte. Ještě, ještě, dolů, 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 dolů. Vaši družstva! Učekaj, máme to učekáme tam. Ne! Šlápni! Je! Je! Tady! Poslední minuta! Za chvíli bude poslední půl minuty. Ano, máme poslední. Ještě na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Zpátky až na čáru. Tak, správně. Zpátky nemusíte slalom. Na čáru, správně. Výborný! Oj, počkej. Máme ještě minutku. Tak jestli ho hodit do lajny k sousedům, to vůbec nevadí. Jde o, ano, o to, abyste hodili co nejde. Pozor! Teď! Ty vole. Pásmo asi nepotřebujeme. Jdeš za tato, nemusíš. To není na čas, na nic. Že to není to na čas, jenom potom rozhodčí mu na... Jenom družstvo tam musí být, nikdo z kamarádů, jasný, a rozhodčí k tomu. Máte někdo nějaký problém? Troubky zase mají problém. Normálka. Více pozor, teď! Ještě jednou, až budete tak za ňou, bude pořadí, bude pořadí rozhodovat. Dobrý, jdu, serem na to. Kontrolu si. To není, to není tenhle zápas. Dropiní, to je to dropiní. Juhu! Tak jeden tam, to budou asi Němci. Nevíme, tak to tam jsou napsal. Nenecháme to právě. Tam mluvit. Takže jak je natintovač, poznal všechno? Jedna chyba, já jenom budu kustvo. Musí se rozjet šlapání. Všichni budou soutěžit. Jak to spadne, bude následné druhé. Nasadnu tam, jenom kde spadne, co jde mnou. Všichni mají pomáhat, jo? Ale to se nerozjede. Já ani někdo šikovně a zvládne to. Všichni, celý družstvo. Jo, jo. Prcnout ne. Počkej, ale ne, narovnejte mě, já jsem dobrá.
dozadu, jedete dopředu. Ne, já stojím tam, kde zhodila nohu. Tam, kde zhodí nohu na zem. A družba může přidržovat, jo? Můžu? Pustit? Pojď další. Já jsem ti říkal, můžu pustit. Ondo, ať to nezpovolám. Pojď mi pomoct. Je to umění. Červenou podprsenku. Červenou podprsenku? No. Já nemám. Tak jdeš prdě. Aničko, měříš? Co hledáte, prosím vás? Zelenou ponožku. A paprička to není. Mám v kapsi. Látkový máme. Chybí nám jenom tohle. Aničko, jak jsme na tým času? Já to nemůžu říct. Já to vím. Hotovo! Budeme aspoň uhodli, kdybyste všechno uhodli. Když si stoupnete, kdo je první, jo? Mači zástupce. Ten celý svazek. Takže na tím jsou oplocany Kovačo, děti obce, tak jste třetí. Pojďme,
Pane starosto? No. Co teďka hledáte? Rumex acetóza. Aha, tak to nevím, co to je. No. Jestli to teda máme všichni, ať není nějaký problém. Máte to všichni zapsaný? Takže, prosím vás, je tady zajímavá soutěž. Jmenuje se Matý. Kolik je tam klíčů teď? Klíčů je tam hodně. Fakt je tam hodně klíčů. Má kroužek, jak když ho máš do pověsti. To bude všichni za nás, jo? Ano, za nás. A co ty tam stoupnete? Ale co tak je? Je to žolí. Víte? Připravit se, pozor, teď. Val ho! Hledej, lov! Thank you.
družstva, tady rozhodčí. To nevadí, jako tady nic nevíte. Myslím si, že to bylo bezvadný. Doufám, že se vám to líbilo a že příští rok můžeme udělat ten první ročník a sejde se nás více. Udělám vyhodnocení a po vyhodnocení přečtete každý svoji básničku, kterou jste složili. Nebo by jedli až za týden. Bože, mi to určitě půjde líp. Pojďte ještě ostatní. Pojďte ještě. Aha, já jsem myslela. Na třetí místě to bude na závěr. Děkuji pro ceny. Gratulují. My rádi, že jste přijeli. Tady si poberte pohár. Tady máte mikroregionální prostor. Pohár. Gratuluju. Gratuluju. Pedagogy. Nesklamali jste. Tady máte prostírky. Pojďte si pro ceny. Takže tady je pohár. Nevím, komu děkuji. Hlavní básnička nechce číst, takže já. My ze střední Hané trička jsme si vzali. Hraví jak ty děcka, natřásli jsme plecka. Za vidinou zisku hájíme svou výzku. Snažíme se víc a víc zvítězit hrách bez hranic. Tovačovči oplocany, hlavně, že tu nejsme sami. Zlatíčka z naší dědiny nerespektují šediny. Ať si kdo chce vyhraje, příště víc, ať nás tu je. Po nic absolvovali hry bez hranic. Nenechali jste nás vyhrát dnes. Bude nás za to kamenovat celá ves. Ale my to nevzdáme a příští rok se opět shledáme. Děkujem vám, troubečáci, dali jste si velkou práci. Abyste nás pohostili a cenami nás podělili. Kabanos byl výborný a pivečko zlaté a rozhodčí byli odbornice na slovo vzaté. A ještě jednou děkujem a teď to všichni zapijem. Jako prase, Boženka sedí na terase. U Evka nám štěká pet, to je ale krásně dnes. Hrajeme hry bez hranic, neskolí nás vůbec nic. Oplcany, jen Tovačov nás porazil, neměli jsme tolik sil. Oplcany měli také štěstí, pač cinkali klíčima na náměstí. Bahně jsme se rochnili, taktiku jsme zvolili. Doufáme, že se vám to líbilo, už se to všechno umilo. Rozhodčí však byla přísná, hlavně cena krásná. My taxu si nedáme, ale v hospodě se často zbouráme. Dobky se rozhodly v pravou chvíli a zábavnou soutěž připravili. 15 obcí na startu, jenom 4 v cíli. Kde pak všechny ostatní, kde pak dneska byli? Počasí sice proti bylo, ale nakonec se umoudřilo. Všichni jsme se pobavili a s radostí jsme soutěžili. Jsme tu sice pro radost, ale brambor už máme doma dost. Zvládli jsme rumex i bahno, šáhli jsme si skoro na dno. Moc nám sice nešlo kolo, za to můžeme všichni na přehlídkové molo. Trobky za to oceníme a příště se zase zúčastníme. Děkujeme a teď... Ani to vydělá. Jo, vydělá. A teď se vydělá. Marta, můžete to krásně.
tímhle s tím traktorem pojedu. Thank you.